Samozřejmě číslo na Filipa si můžete koupit tamhle v obchůdku Elišky. Můžete mu taky koupit rovnou simku, aby jste měli jistotu, že tam nikdo jiný nebude volat. Tak co ty děláš? Jeho číslo je k naší děžce zdarma. A tvé číslo normálně taky, jo? Ty nesmíš, no. Tak radši řekni, co zahrajeme. Zahrajeme píseň. To písnička, kterou nenajdete nikdy jinde než zde, protože ji hrajeme po druhé v životě. Píseň se jmenuje Síla slov a je o Filipe. Síle slov. Ze slov ve strach nikdy vysychlý. Mám srdce v želízkách, z řečí nevinných. Občas ze slov ve strach nejde utéct od nich volí. A nás postaví do slepých kolejí. A nás postaví. Jsme si rána, jsme si rána. Jsme si rána, jsme si rána, člověk člověku vlkem. Síla slov je nebezpečná, pustá jak zbraň, je mi nabitá. Silou slov se i zabítá. A krás. A já jsem slyšela od jednoho pána z jejich vydavatelství, protože vydali desku, že na té desce není ani jeden hit. Tak jsem si vzpomněla na historku z Beyoncé. To určitě máme, ne? Přesně. Ona řekla jednou na koncertě, že jí taky vydavatelství řekl, že není desce ani jeden hit. A řekla, ano, měli pravdu, bylo jich tam pět.
Já bych přesně tohle přála klukům, doufám, že se jim bude dařit a že se vám budou líbit i jejich písničky. Teď si dáme právě tu, kterou pro mě napsali. Jmenuji se Zdravíme. Odmíňte ho podleské, prosím, do této písni. Písnička se moje neznáma, známa. Thank you.
zbytu jsem já a zpustu.